víc. Musím jít, oni neví, kolik se stojí. Skoro jsem na mít. Budu pouštět, vole. Dělám tady na tom jak kokot, vole. Míchám album. Za chvilku budu dodělávat, vole, už skoro finošový píčovinky. No, já jsem taky v práci. V dlouhé době se zapl stream v noci, vole, jako dřív. A jsem tady, vole. Práce na mě, ty píčo. Tohle bych mohl kousek líknout, ale to už jste někde zaslechli. Přesně to je ono. Přesně to je ono. Ale to na albu nebude. Takže tak. Zrovna mícháme kokot, vole. Už to asi chčivu.